Ahoj, vítám se vaše videa. V tomhle bych vám chtěl ukázat tip, jak odhalit vlastně tuhle zakrytou mapu. Uh, takže vlastně půjdete, že vlastně třeba na telefonu se v, úplně odpojíte na Wi-Fi. Já vám to nejdřív ukážu jenom tady na počítači. Dáte, že se odpojíte. Takže vypnete vlastně data. Teď vám to udělá vlastně tady tohle. Vydáte Confirm a ono se to vlastně začne načítat a nic vlastně s tím neděje, Najednou potom zase půjdete do té wi nebo zapnete vlastně data. Takže vlastně zapnete data. Tak já se vlastně připojím zpátky na wi Teď mi to napíše tohle. A teď se to chytlo a našetlo se mi to krásně bez té A takhle se vlastně můžete podívat vlastně na jakýkoliv království, kde je vlastně ten Heroic Anthem, anebo se vlastně můžete podílovat vlastně i k sobě, takhle si to tímhle s tím obnovit. Tak to je všechno, tak si mějte, čau čau.